Za svou říši! Pane? Ano? Vyslov svůj rozkaz. Za svou říši! Pane? Za svou říši! Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Ano? Věř. Oh.
Za svou říši! Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Za svou říši! Ve jménu nejvyššího otce. Vyslov svůj rozkaz. Naslouchám. Vynasnažím se.
Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Ve jménu nejvyššího otce. Vyslov svůj rozkaz. Za svou říši! Ve jménu nejvyššího otce. Můj pane. Aha. Ve jménu nejvyššího otce. Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Co pak chceš? Thank you.
Vynasnažím se. Ve jménu nejvyššího otce. Jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Za svou říši! Ve jménu nejvyššího otce. Můj pane. Aha. Vyslov svůj rozkaz. Ve jménu nejvyššího otce. Thank you.
Naslouchám. Pane? Žijí jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Naslouchám. Naslouchám. Pane? Pane? Za svou říši! Naslouchám. Ve jménu nejvyššího otce. Thank you.
pane? Za svou říši! Ve jménu nejvyššího otce. Aha. Pane? Naslouchám. Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Co pak chceš? Pane? Za svou říši! Naslouchám. Co pak chceš?
Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Vyslov svůj rozkaz. Za svou říši! Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Jsem připraven. Vyslov svůj rozkaz. Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Za svou říši!
pane? Ve jménu nejvyššího otce. Vynasnažím se. Co pak chceš? Pane? Proto, ve jménu nejvyššího sloužil, otce. Pane. Aha. Vyslov svůj rozkaz. Co pak chceš? Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Co pak chceš? Pane?
Za svou říši! Pane? Naslouchám. Aha. Naslouchám. Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Ve jménu nejvyššího otce. Co pak chceš? Pane? Naslouchám. Pane? Co pak chceš? Ať to radši za něco stojí. Jsem připraven. Nesahaj na mě! Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Nesahaj na mě! Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Thank you.
Ve jménu nejvyššího otce. Vynasnažím se. Pane? Poslouchám. Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Co pak chceš? Sahaj na mě! Ať to radši za něco stojí! Aha. Vynasnažím se. Ve jménu nejvyššího otce.
Vyslov svůj rozkaz. Ano? Co pak chceš? Vynasnažím se. Vynasnažím se. Pane? Naslouchám. Aha. Žijí ano? Jen proto, aha, abych ti sloužil, můj pane. Vynasnažím se. Vynasnažím se. Vynasnažím se. Pane? Pane? Za svou říši! Vyslov svůj rozkaz. Ve jménu rozkaz. Nejvyššího otce. Co pak chceš? Už zase. Pane? Thank you.
pane? Ano. Jsem připraven. Vynasnažím se. Ne? Ve jménu nejvyššího otce. Vynasnažím se. Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Ve jménu nejvyššího otce.
Nesahaj na mě! Vyslov svůj rozkaz. Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Za svou říši! Pane? Ve jménu nejvyššího otce. Věř! Jsem připraven.
jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Ve jménu nejvyššího otce. Ve jménu nejvyššího otce. Jsem připraven. Pane? Neslouchám. Co pak chceš? Pane? Ve jménu nejvyššího otce.
Žijí jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Vynasnažím se. Pane? Za svou říši! Věř! Proto, abych ti sloužil, můj pane. Vynasnažím se. Ne! Naslouchám. Pane? Pane?
Za svou říši! Co pak chceš? Ve jménu nejvyššího otce. Pane? Co pak chceš? Ne? Vyslov svůj rozkaz. Ne? Za svou říši!
Vyslov ve jménu nejvyššího otce. Vyslov svůj rozkaz. Pane? Pane? Ano? Pane? Za svou říši!
pane? Za svou říši! Žiji jen proto, abych ti sloužil, můj pane. Vyslov svůj rozkaz.
pane?